Takže já tě zdravím a vítej u tohle videa. Tohle video budou otázky, které jste mi dávali na Instagram. A bude jich dohromady 13, teda 11. 11. 11. Všechny vypsané. Jsou to všechno otázky z Instagramu, které jste mi tam psali pod tu fotku, kterou jsem dávala. A vybrala jsem asi ty nejvhodnější, protože se několikrát otázky opakovaly, takže jsem vybrala vždycky od toho každého jednu. Takže můžeme jít na to. Takže první otázka, máš koloběžku a jak často na ní jezdíš? Jestli ano. Tak. Jestli tu koloběžku mám, jak často na ní jezdím? Jo, koloběžku mám. Mám tu freestyleovou a jak často na ní jezdím? No, spíš o víkendu a teď nepojedu na tu dovolenou, tak si ji beru sebou. Takže budu cestovat spíš na koloběžce, takže docela dost často. Prostě co to jde, no. Druhá otázka, kolik je ti let? Dobře, je mi 13 let. Třetí otázka, kolik měříš centimetrů? No, asi tak okolo 160, nevím. Já jsem se teďko nějak dlouho neměřila, ani nevážila, já to nějak popravdě nic neřeším, ale prostě okolo něco okolo 160. Za čtvrtý, nejoblíbenější barva. No tak, jakože jednu nemám, mám tři, a to je bílá, černá a zelená. No, černou popravdě nosím pořád. No, pořád spíš hodně často na sobě jako oblečení skombinovanou s bílou a zelená. Prostě je to zelená, mně se ta barva líbí. Za pátý, tvoji tři nejoblíbenější youtubeři. Takže Macko, Kea a Vendali. Za šesté, bude někdy nějaký speedart? Jo, chystám se něco takového udělat, já to mám spíš natočený, ale nevím, kdy to vydám, ale mám už ho natočený. Takže nevím, kdy ho vydám, takže uvidíme. Za sedmé, hraješ Pokémon Go? Jo, hraju teď poslední dobou hrozně často. A vlastně já od té doby, co tu hru jak jakože vím, že existuje, tak ono se to, mně se to nějak dřív hrozně sekalo a když jsem byla venku, tak se mi chvíli ta hra mi šla a potom to prostě nešlo, seklo se to a nefungovalo. Já jsem na to nějak kašlala a nehrála a teďko jsem to jednou zapla a prostě ono to fungovalo, tak jsem vyrazila ven a byla jsem vlastně skoro celý den venku, takže vlastně teďko nejsem skoro vůbec u počítače, spíš venku a takže to hraju. Za osmé, máš kluka? Jo. Za deváté, nejoblíbenější hudební skupina. Takže u mě to bude asi trošku těžší, protože podle mě, jakože pro mě, mně se líbí hrozně skupin hudebních, nebo spíš aspoň nějaký písničky, dvě, tři od té skupiny, ale asi nejoblíbenější, od kterých mám i CDčko, poslouchám to skoro furt, je asi Slza. No, tak asi prostě to bude Slza, no. Za desáté, na jaké YouTube akce jezdíš, nebo si na nich aspoň jednou byla? Takže já hrozně často, nebo spíš kdy to jde, teď asi už 6krát nebo 5krát jsem byla na SciTube, jednou jsem byla jsem na Já YouTuber, na obou YouTuberinge, prostě na YouTuberingu 2016 teď. A i 2015 a byla jsem aj na Craftconu. Máš nějaké náramky od youtuberů? Jestli ano, jaké a kolik jich je? Takže momentálně teď já ty náramky nemám u sebe, ale náramku mám přesně, myslím, že 25 nebo 26. A mám náramek od Atyho, od Hogiho, to vím. Od Jirky Krále, od Gamera, od Suzy, od Macka, od Portyho, od Vendaliho, od Martina. To, já ty nevím, opravdu nevím.
od koho všeho mám ty náramky, ale teď ho mám objednaný od Oliho. Já fakt teďko nevím, já bych se vám všechny ukázala, ale já ty náramky bohužel teďko nemám při ruce, takže. OK, takže tady to byla poslední otázka. Takže já doufám, že se vám tady z toho video líbilo. Zanechte like, sdílejte, komentujte, odebírejte. Takže jo a čus!